Přišel jsem onehdy do lokálu, barman mi ho vsunul do análu. Jaký zde vládne zvyk, nemohl jsem vědět. Teď stojím u baru, nemohu sedět. Jednou, když jsem byl ještě hodně, hodně malý, mi přinesl tatínek, odkud si jakousi hračku. Seru na hračku, pomyslel jsem si již tenkrát, a těšil se, až trochu povyrostu a začnu chlastat. Kouzelník. Na vlakové nádraží přišel kouzelník, na peroni vybafal tři žvára. Jedné babě začaroval kundu a poté se vypadl jak pára. V nové patce bez legrace, to je aspoň rachota. Nechal jsem si za půl kila v bystru žvejkat kokota. Paní, co mě obsloužila, ještě pětku vrátila, když to byla krátkozraká a blbě se trefila. Moucha. Moucha mi po žaludu lezla, po šourku slezla a do prdele vlezla. Naprosto vzácný den, když pouhou mouchou ukojen. A dneska, když máme ty čarodějnice, tak vzpomeneme na táborák. Táborák 4%. Když si mi vypnul, tak to začíná. Vytáhněte. Dobře, zkrátím to. Vytáhněte busty, nejdříve ať kouří on a hned potom kusty. Hledal jsem ženu pro rodinu, našel jsem kurvu na hodinu. Na dětském hřišti mámy si hrají, děti si hrají. Co pak z nich bude? Mámy se ptají. Z holčiček děvky, z chlapečku pasáci. Není to lehké dnes zakopnout do práce. Můj otec je idiot. Já jsem ještě větší. Můj syn proto vyžaduje maximální péči.